to ne. Šiku mi to brzo. Mimozemšťan spadne do malé vesnice vlastně na Moravu, nedaleko od Brna. A já jsem si zkoušel představit, jaký by to bylo, kdyby se to stalo, jak by se ty lidi chovali, jakým způsobem by přijali někoho, kdo je zvláštní, kdo přibude do té komunity a je absolutně jiný, než jsme my. Já jsem mimozemšťan z jiné planety. A víš, že mě to nepřekvapuje, čeče. My tady máme mimozemšťanou plnou obec. Moje postava se jmenuje Božena a ve filmu Franta mimozemšťan je nedílnou součástí prostě lásky a jak vidíte podle mého obočí, tak je to velice vkusná a chytrá žena. Kde jsme? Tak tohle, už mám plný zuby. Takhle se akorát na to ve svým traktoru někde vyválí. Víš, jaký jsem o tebe měla strach? První je Franta. Takový kluk, že je s Boženou, mají domeček takovej, chystají se na dítě, to jim moc nejde, protože Franta nechodí včas domů. A potom je Frantián a to je sice tedy mimozemská entita, která se do Franty vtělí. Ale protože Franta je častokrát takový podivnej, tak to jim nepřijde ani zase tak divný, že se chová trošičku jinak. A Frantián jí psy. Při natáčení mě hrozně příjemně překvapil Kuba Prachař, který měl opravdu těžkou úlohu stvárnit fyzicky a mentálně toho mimozemšťana, který jeho tělo jaksi unesl a okupuje. Zároveň v tom filmu jsou hrozně důležitý ty ostatní lidi, kteří jsou obyčejní a kteří žijou na té vesnici. Jej, na to je miloučky, ale to snad ani nebude potřeba, že jo? Víte co, my tady máme radši takový nějaký ten svůj klip. Mám pravdu, že jo? Ty si na mě dej pozor! Ty si tam chytí, tak tě rozdrží na mě! Moje role je policistka Marková, Jaruna, která si nejde pro ránu daleko. Franta mimozemšťan je po ostrovu víc komediální, vlastně až hodně komediální a celý ten film je postavený na humoru. Já k tomu mám blízko a baví mě dělat tenhle ten žánr a baví mě se učit vytvářet humorní situace a správně je pointovat. Františku, já jsem ti říkala, ne pitolik, ne kůř, nevstekej se, nebo ti praskne žilka. Zrovna teď, Franto, zrovna teď. Jak bychom ho dát do pytle? No tak to ani náhodou. Tak moje postava se jmenuje Vávra. Já jsem původně, když mi to nabídli, myslel, že to bude Mariša, že to bude vlastně jako jedna z hlavních figur, ale pak jsem se teda dověděl, že to je nějaký traktorista, no ale to jako nemění na tom, že to budu samozřejmě dělat stejně kvalitně jako každou jinou roli. Odpust nám naše viny! Která scéna byla nejnáročnější, ono jich tam bylo víc, ale samotné přistání a samotné nebo ztroskotání toho mimozemského objektu bylo velmi náročné. My jsme si opravdu museli to celé rozkreslit, vytvořit nějaký model. Postavili jsme to reálně, protože jsme to nechtěli dělat ve studiu na zelený ani na letkách, protože to nebylo, z nějakého důvodu jsem to vyhodnotil, že se mi to nelíbí a chtěl jsem to dělat na poli v realitě tak, jak by se to stalo. Takže jsme postavili takovou ohromnou konstrukci mimozemského talíře, se kterou pracujeme. Moje postava je Rebeka Šmídová a je to holčina, která říká mamince, že dělá v účetní firmě, ale přitom dělá takovýhle velký společnosti. Tady je číslo 2262. Ale tady nikdo není. Tady je Brno. Jsem starostová žena, což už v podstatě jako stačí k představení té postavy. Je hodně sečtělá, tedy aspoň si to o sobě myslí, protože čte hodně časopisů. Prosím vás, neviděli jste náhodou v okolí něco jako divného? Tady je všechno divný, slečno. Ahoj, já jsem Filip Březina a hraju tady v našem filmu Blažeje, který má moc rád vesmír a doufá, že někdy potká mimozemšťana. Ono se mu to možná splní, ale je to takový hodný kluk,
který prostě miluje vesmír. Přestaň blbnout. S hercema se mi pracovalo tentokrát hrozně hezky, protože byli všichni velmi dobře připraveni a ta skupina, kterou se nám podařilo poskládat k sobě, tak typově, archetypově, přípravou a humorem k sobě se dělá tak pěkně, že já jsem vlastně se na ty situace jenom díval a smál jsem se a jenom jsem si hlídal, aby tam bylo to, co já potřebuju. Dobrý den.